Pan Dobbs se probírá, doktore. Pan Dobbs? To je pacient, co si přišel nechat odstranit tetování z bicepsu. A vy jste mu amputoval paži. Nemusíte to pořád rozpatlávat, sestři. Jsem ve službě nepřetržitě už 90 hodin. Mám snad nárok na menší chybu. Tak se na ně kouknem. No, jak se dnes ráno cítíme, pane Dobbsi? Ještě jsem trošku groky, doktore. To je jenom narkózou, to brzy přejde. Tady, podepište mi prosím tyhle propouštěcí papíry a můžete jít. Ale kde mám pravou ruku? Sakra, všim si toho. Kde je má ruka? Co se stalo s mojí rukou? Prosím, pane Dobbsi, nerozčilujte se. Takové věci se stávají. Tohle je strašně vytížená nemocnice. Denně tu děláme stovky operací. Administrativní chyby se sem tam bloudí. Ale já mám fuč ruku. Podívejte, tady. Tady to je. Tetáž. Pravé paže. Odstranit. Chci říct, že to není zrovna jednoznačný, no řekněte. Já měl za to, že se tím myslí odstranění paže z tetáží. Ha? Jsem chirurg a nejasnovidec. Mně je fuk, co jste, je to vaše vina. Vy jste mi amputoval ruku. Jestli tady hodláte plýtvat obviněními, pane Dobbsi, tak vás upozorňuji, že to není jen má chyba. Můžete za to i vy. Jak to myslíte, že za to můžu? Že půjdete do okresní nemocnice, jste si vybral sám. Že vás baví hazardovat se svým životem, se mě vůbec netýká. Mimochodem, čím se živíte? Jsem profesionální hráč kulečníku. Ale co, víc peněz lítá v šipkách. Já měl jít k privátnímu doktorovi, já to věděl. Blázne, u nás si můžete nechat zadarmo vrtat i koleno. Nebudete muset rukovat, tak co si stěžujete? Víte, proč si stěžuju? No tak, pane Dobbsi, jsem ve službě už celé 4 dlouhé dny. 4 dlouhé dny jsem nezamhouzil oko. Spát, a... Je mi líto, ale musím vás požádat, abyste uvolnil tuto postel pro jiné naléhavější případy. Ani náhodou, řezníku, zůstanu pěkně tady a ani se nehnu, dokud... Dokud co? Dokud neuděláte to, kvůli čemu jsem přišel. A nedáte mi pryč to zatracený tetování! Tak hodně štěstí. Když v noci jdete po ulici, všechno to vidíte. Úchyláky, pasáky a děvky. To všechno jsou lidské odpadky. Někdo už musí tuhle špínu spláchnout ze zemského povrchu. A kruci? Doufám, že to nebude dneska. Víte, chci vědět. Budete si mě ráno vážit? Ano. Jo, jasně. Receptář Rona a Rona. Možná ani nevíte, že existují dva druhy gurmánů. Jo, jsou východní gurmáni a západní gurmáni. Ale co zbourali zeď, je to už jedno. Už jste zpátky? File, kámo, jak je? Dobře, dobře. Jaký to bylo tam? Dam, Lanzarote? No, byla to absolutní paráda, kámo. Hele, zrovna se chceme mrknout na pár diáků. Máš zájem? Jo. A nedal by si cervecu? To je španělský pivo. Vážně? Jedno si dám. Jean, cervecu pro Fila, prosím. Dík. A jaká byla dovolená? Oh, báječná. Ohromně jsem si to užila. Jo. Světla, kamera, akce a jedeme. To jsme my u autobusu z letiště. Ten chlápek tady, to je Jose, španělský průvodce. To byl komik, nebyt, jo? Tak snad ani nemáme dovolenou, vidím. Ne. Jo, a tohle jsme my na pláži. Tady je zas náš Jose, jak se o nás stará. Řeknu ti, pro něj nebylo nic nemožné. Tady to máš, no koukni. Vidíš Joseho tady? Byl jako velký dítě, jo? A s ním byla celou dovolenou hrozná legrace. No jo, to jsem já a Jose, jak si dáváme specialitu v baru u Pepeho. Ale není tě tu nikde vidět, Jean. To jsi asi potěla ty. No jo, to jsem musela dělat já. Jo.
A tohle je náš pokoj v hotelu Miramar. Krásný pohled. Tohle je sranda. Jednou jsem si vyšel na verandu pokochat se tím pohledem a z čista jasna se mi zabouchly dveře. Zůstal jsem tam trčet několik hodin. No nic, jedem dál. Ale co je? Projektor se musel nějak zaseknout. Počkej chvilku. Zlobí od chvíle, co jsem ten krám koupil. Guys who were looking for love walked the beaches of Copacabana, trying to find a lovely dancing girl with who to do the lambada. But the English, they have the dancing skills of a drunken Douglas Bada. So they don't do the lambada, they just do the lumbada. Just do the lumbada in the back of the bar. Everybody lumbada, do it down on the kitchen floor or even in the larder. From Cockermouth to Little Hampton, everybody lumbada, doing it in the country car. In a pair of rubber trousers, the boys are doing it with the girls and even with the boys. And if you're very lonely, you can do it with a car. Forget the lambada, just do the lumbada. You'll find it that much harder in a Skoda or a Lada. Put a glass of gas to warm and listen to your mother and father. There's one in every 18 months, even parents on the bottom. Forget the lambada, just do the humpada. Not bad for a starter. Smother your body in baby oil or Taramasala. You're jogging horizontally when you do the humpada. Sexy lad, an American dancer, full of grind and bumper. But you can't keep the lambada. Tak no, vy tady jste sloužil od kdy? Od 39. do 45. 640. eskadra. Strašně se to tu změnilo. Zmizely ranvy, kontrolní věž je pryč. Bolevu velitelství strhli. Ale stejně bych to tu poznal. Ty vzpomínky se nedají zapomenout. Nedají zapomenout. Čím jste byl přesně? Letecký mechanik první třídy, pane. Totiž, když jsme byli náhradní díly. Tady to je. Tady to je, poznal bych to vždycky, tady byly ty staré dílny. Těch hodin, co jsem strávil na svém kavalci, ten stál tady. Ne, to bylo tadyhle, tady to bylo. A skřínky byly tuhle. Víte? Ne, ty byly tamhle. Také v oblasti mezilidských vztahů ještě nikdy nikomu tolik nekřivil, jako... No ne, to se není možné. Co? Kantýna. Jo, tady byla. Všechno si pamatuju, jako by to bylo včera. Tamhle byl terč na šipky. A přesně tady stával náš starý rozvrzaný klimpr. Vy máte sody, legraci budem z nich pít. Vyvalte sudy, smutky ty necháme jít. Tady stávala naše strážnice. No jo, tady je to.
to nemůže být žádná mylka. Dejte pryč ty fény, zrcadla, recepční půl, přidejte do oken pán Bříží a máte naší strážnici. Jenže za nás jsme tu měli jen jednu výletku a do tý jsme močili. Kontrola vedoucímu Rudých, jste na kurzu, připravte se k boji. No vy, jste si jistý, že tohle byla kontrolní věž? Poslyš, synku, jestli si něco pamatuju, tak si pamatuju starou kontrolní věž. Velice se vám omlouvám. Vypadněte, pane. No. Halo, věž Rudý, přileďte jí zlikvidovat. Všechno se změnilo, doba se také změnila. Příští válce od tutušnou Hovelingtonu asi nevzlétne, Noby. Ne, to ne. Protože ta indická restaurace stojí v cestě. Ale tak moc se toho zas nezměnilo. Vzpomínám si na kapitána letky Jenkinse. Měl černého labradora. Pořád je to tu od něj zasviněný. Ano, vynikající, ale nemohl by šťastný pár kousek dopředu, prosím? Ahoj. Ahoj, brácho, jak se vede? Nejdu trochu nevhod? Jenom si musím vyžehlit pár věcí, víš? Jenom si tam hrne kafe. Díky, už jsem dneska měl. Tak, co? Jaký pak je život po rozvodu? Jo, to dobrý, zvládám to skvěle, jo. Říkám si, k čemu žensko? Jo, jasně. Víš, my chlapi, my jsme přece svéprávní, ne? Nezapomněl jsi něco? Co? Žehlička má být horká. Jistě? Ne, tuhle košili pěkně žehlím za studena, víš ten. Ta látka nesnese horkou žehličku, jo. Ha. Jak to zvládáš s nákupama? Taky naprostá brnkačka. Já fakt nevím, co s tím tak naděláš. Vidíš? Koukám, že jsi přivezl domů i vozík, Gerete. Jak jinak bys ten nákup dotáhl? No jo, jsem to vůbec. Právě. Podívej se na to. 15 plechovek. Šťavnatých kousků bonzo přístrava. Zlevněných na 30 pencí za kus. No a kdy moje super výkonná ex-manželka přinesla tak výhodný nákup? To se ti povedlo. A první, co udělám, koupím si psa. No a jak koukám, co se týče nákupu, si normálka za vodu. Jo. A pamatuješ na to její věční lamentování kvůli mytí nádobí? Teď na tom vůbec nic není. Stačí jen strčit ho do obyčejný myčky na nádobí. A hotovo. Garete, tohle je ale pračka. Myčka je tamhle. A taky nemusím poslouchat to její věčný bulení, když se občas něco rozbije. No, mně teda připadá, že jsi už soběstačnej. Ty asi nemáš tušku a kousek papíru. Rád bych nechal vzkaz mlíkařovi. Jak to děláš se sexem? No, dám si jedno plnotučný a jogurt, normálka. Ne. Ne, myslím, co když dostaneš chuť si zašpásovat. No tak to asi tak jednou za měsíc. Zavolám děvku. Jenom jednou měsíčně? Jo, a užiju si sexu asi tak 10x tolik než dřív. Já a Jet jsme se sešli na vejšce. Na vejšce, jo. My měli fůru buche. Hromadu. Jo. Když jsem byl na vejšce? Jo, já byl jak sandwich. Studoval jsem jejich šunky a sejry. Já studoval chemii, Marie. Vždycky z toho vyšla šleha, vole. Myslím, že ta už u mě nikdy dělat nebude. Ne, nebude. Slyšel jsem o ní pár věcí, které by vás... Promiňte, pardon, jsem tu správně ve studiu, kde se točí Hněv Hrodgarův? Hněv Hrodgarův? Ano. Vy jste Mike. Ano, správně. Ahoj, Majku. Vítám tě v rozhlasovým blázinci. Už jsi dělal zvukový efekty? No, zatím se na zvukový efekty školím, ale už jsem něco dělal u sportáků. Fajn, dobrý. Tak to je Majk, náš nový double. Promiňte, to musí být nějaké nedorozumění, já jsem...
Učeň zvukových efektů, nejsem ničí double. Ale já vím. My po vás nebudeme chtít nic, na co byste nestačil, ne? Jen pár běžných zvukových efektů, toť vše. A pár menších záskoků, že? Fajn, podívám se na začátek. Takže jsme u toho, když Hrodgar, hraje ho tady náš John, bez vachlap. Praští Egberta, keltského vůdce, do obličeje pěkným špalkem hořícího dřeva. Navrhuješ něco, Johne? No, Denisi, co kdybychom použili pěkný špalek hořícího dřeva? A praštili s tím Majka do tváře. Co tomu říkáš, Majku? To je dobrý vtip. Fajn, tak půjdeme dál. Co je tam pak? Poté Hrodgar přitluče ruku Egbertovi ke stolu. Dobře, Majku, můžeš použít ten stůl tady. A vem si na to jeden hřebík. Radši si vem dva. Pro případ, že by ten první neprošel úplně skrz. Ale bože, kladivo vypadá dobře. Pardon, já nechci vypadat hloupě, ale pro případ, kdyby ten hřebík neprošel skrz co? Tvoji ruku. Ale klidně použij svý zápěstí, češku, kotník, ty jsi expert. Takže scéna 28, to je vylupování oka. Budeš s tím potřebovat píchnout, Majku? No, jestli budu mít ruku přitlučenou ke stolu, řekl bych, že ano. Dobře. Johne, no? Nemáš moc práce, mohl bys Majkovi vyloupnout oko? S radostí, Denisi. Díky moc. Ha, ty nejsi hloupej, Majku. Nechat všechnu těžkou práci na Johnovi. Opravdický kaskadér. A závěrečná scéna. Tak, tady je Hrodgar, pomazaný, od hlavy k patě sádlem. Prosím? Svou krásnou ženou Helgou. Tak to jo. Ta ho pak zaválí. Husí sádlo hoří líp než benzín. Promiňte na moment, rozumím tomu dobře. Vy mě chcete praštit do obličeje nějakým polenem. Hořícím polenem. Ano, hořícím polenem. Pak mi chcete přitlouct ruku ke konferenčnímu stolku, vyloupnout mi oko a nakonec mě chcete ještě zapálit? Rozumím tomu dobře? Velmi dobře. Je mi líto, ale najděte si někoho jiného. Tohle dělat nebudu. Čebuch, no. Tak to, abyste se vrátil ke sportákům. Tak jo, kde je to sádlo? Příběh jedné lidské vášně. Celý život tento muž zasvětil jenom televiznímu dokumentárnímu filmu Tyranie manželky. Městu snídaně, Georgi. Ale teplé snídaně velmi často vedou k nehodám. Například, ten otevřený oheň tady nespůsobí malé? Jsou si hospodinky vůbec vědomy nebezpečí? Jedné takové jsme se zeptali. Odmítla to komentovat. Boajerství, to je problém, na který bychom se měli zaměřit. Nejspíš teleobjektivem. Pojď do postele, zlato. To může mít bezpočet různých významů. Pojď do postele. Číst, spát, dělat... Georgi! Dokument. Dobrou. Noc, to je část. Ale no dne, tak, kdy... spí už, Georgi. Nespavost. Plní léčebny duševně nemocných. Politika? S tomu mi dejte pokoj. Co takhle bičování? O tom si rád popovídám. Dělej, Tracy, vem to po křídle, makej! Co to bylo, sudí? To vypadá ošklivě. Neměl bych tam skočit a trochu jí prohmátnout. Nic jí není. Jak to, že ne? Svíjí se bolest. Zavazuje se tkaničku. Až se narovná, mohla by dostat závrat. Radši jí omrtvu. Sedni si, Deriku. Ale. Karol má si potíže. Co? To vypadá na křeč, doběhnutá má namasírují nohy. Pro jistotu. Je dobrá. Jak to? Vždyť vůbec neběhá. Je přece brankářka.
Sedni si, Jerryku. Nacentruj, no dělej, hoď to tam. To je ono, neví, hodná holka. Kopí do hlavy. To je ono, no tak, jdi na bránu. Potrní hadří, no. Kopí do buchty. Faul, pískej, viděl jsi to taky? To vypadá na zlomenou nohu, jdu tam. Ustává, nic jí není. Mohli to být třeba natržený vazy, natržený sval achilovka, zmoštěný sténo, vymknutý pes, uskřipnutý bradavky. To byl hnusnej faul, vy ho ti sudí! Deriku, měl bys tam radši běžet. Nikol se složil. To... Mohli by to být třísla. Hej, co ten kyblík? No jo, dík. Nevím, jestli jste už tohle někdy nedostali. Je to od firmy se sídlem v Madridu, která se nazývá El Toro Promotions. El Toro Promotions tvrdí, že jsou oficiálními organizátory velké evropské loterie. Ano, správně. Vyzvou vás, abyste jim zaslali šek na 30 liber a výměnou vám pošlou 5 šťastných čísel do velké loterie. Takže poslali jsme šek. Můj šek, přesně. Ano, tvůj šek. Jo. Poslali jsme jeho šek a čekali. A čekali? A čekali. Nic. Přesně jak jsme předpokládali. El Toro Promotions nám neposlala stvrzenku, ani odpověď, nic. Teprve dnes ráno jsem dostal cenu pro vítěze, šek na 50 tisíc liber. A... Kolik? 50 tisíc liber. Já ti to neřek? Ne, neřek. Aha, to jsem asi zapomněl. Nemáš oheň? Nevadí, kde je moje půlka? Jaká půlka? Půlka výhry. Ha, Normene, ty si snad děláš legraci. Já koupil sázenky, dokonce jsem koupil i známky na dopis. Ale já je olizoval. To budeš muset olíznout víc než známky, jestli chceš půlku. Dobře, Grete, když jsi takovej, nech si ty bytomí prachy, snad ti přinesou štěstí. Přinesou, to si piš. Prostě, jak jsem říkal, dámy a pánové, až obdržíte podezřelé letáčky, co vám budou nabízet auta zdarma, dovolenou zdarma, peněžní výhry... Pošlete je mě, protože já je miluju, ha, ha. Ty grázle. Když se Ron miluje, vždycky používá gumový kuře. A tohle znáte? Co je větší guma, kuře nebo Ron? V českém znění hráli Vladislav Potměšil, Martin Belda a další.